Že dneska si zahraje můj krásný ten level, tak jdeme na to. Je docela jednoduchý. Možná ani není jednoduchý. Ale když ho budete v budoucnosti hrát, tak tohle je tutoriál. Tohle to je Cave Johnson. Co dělá Ruda? Krásný level to je. Musíme udělat tento tutoriál, takže jako první, tak půjdete sem. No to kliknete rychle, běžte sem, máte to, na to totiž jenom 10 sekund do prdelky. Tak. Teďka si vezmeme tuto krásnou kostku a budeme řešit Cavea Johnsona, tady máme nějaké srčky. Teďka si to tady všude dáme, ať to je tady krásně, od kamu. Tak. Dáme si tam nahoru portál, kamu, nekamí na mě. Pojďme na to. Tak. Půjdeme tam, tady. Hodíme robotka, klikneme button. Půjdeme zase zpátky tam a tady. Sem a tady na toto, jo? Nesmíte si to plést. To je konec, krásně jsem to speedrunnul, že jo? A to je konec tohoto levelu. Dávám tomu like za trest.